Tak ahoj, hezký dobrý den, já vás všechny vítám u dalšího pokračování ze hry Assetto Corsa z naší série YouTube Fan Cup. No, pardon, dneska vás vítám u posledního dílu z tohoto prvního Fan Cupu, které jedeme s Ferrari 599 Evo. No a dneska před náma poslední závod a to konkrétně v Mugellu, původně to měla být Barcelona, ale jakož to byla módová trať, tak jsem to musel změnit, protože tam ty boti nějakým způsobem se bugovaly. Takže dneska Mugello, moc ji neumím, takže asi to úplně nedopadne dobře. Každopádně, jak říkám, poslední dnešní závod z tohoto Fan Cupu na bodování se můžete podívat v právě v tu chvíli na screenu. Stále vedu, nějaký náskok tam je, takže uvidíme, jak to dopadne po dnešku. No a vy už teda teďka v tuhletu chvíli, protože to je poslední díl z tohohle prvního Fan Cupu, tak můžete dole v popisu pod videem je odkaz na vaše niky nebo jména, pokud samozřejmě o to budete mít zájem. No a u dalšího Fan Cupu, který já založím, tak z těch jmen, který vy si tam napíšete, může to být vaše reálné jméno, pokud chcete, může to být váš nik, jak vidíte tady. Tak já potom z toho vylosu zase třeba 10 náhodných jmen, založím to tady na nový Fan Cup s novým autem na nových tratích a budeme pokračovat dalším Fan Cupem z další sérií. Takže to jen tak pro informaci pro dnešní začátek, no a já si teďka odjedu nejrychlejší kvalifikační kolo nebo kvalifikaci, vy se podíváte na moje nejrychlejší kvalifikační kolo právě teď a potom si odjedeme samotný závod, takže mrkněte na to. Tak, viděli jste moje nejrychlejší kvalifikační kolo, vidíte, že tím, že musím tady hejbat s obtížností těch botů, takže i když mám 95% nastavených na botech, tak bohužel ten můj kvalifikační čas byl o dost rychlejší, takže uvidíme, jak to bude vypadat v samotném závodě. No a 1.55.221, myslím si, že by možná ty boti na tu 100% obtížnost mohly zajet trošku lepší čas, těžko říct, tu tajnost neznám, to sami asi jste viděli. Každopádně nebudeme zdržovat, 12 kol na Mugellu nás čeká, jdeme na to poslední závod Fan Cupu. Tak, jinak dneska mi teda aktuálně už z nějakého důvodu nefunguje. Aha, no tak dobrý, tak jsem něco podělal. Aha, tak počká, tady něco nefunguje z nějakého důvodu. Tak ještě jednou, restart session. Nevím, co se stalo. Tak, už jo, už to vyšlo. Asi jsem tam udělal nějakou chybu předtím, nevím,
jestli jsem jako zařadil a ono se to rozjelo, nevím. Takže páni, už jedem. Jako patrně. Uvidíme, jak se o tom bude dařit. V závodě. Páně jsou ještě do studijní pneumatiky, že to moc nedělá. Chtěl jsem říct, že, nebo abych to dořekl, z nějakého důvodu mu nefunguje krůčív, který říká ty hlášky, ale mám tam aspoň ten radar zapnutý, ten mod, abych viděl, kde jsou auta, kdyby se dostali do nějakého mrtvého úhlu. Takže jediný co, tak nebudu slyšet časy, ale to není ještě tak nic, co by mělo extrémně překážet. Tak, Marko. Na prvním místě. Tohle je hodně nepříjemná zatáčka, nikdy nevím, nějaký pořádně převodový stupení krouhnout. Jinak s tímhle vozem se bude těžko loučit. A drž, drž, drž. Protože se s ním jezdí fakt krásně. Uvidíme, co vyberu, když tak mi pište klidně do komentářů. Pokud máte přehled, co je za auta v asetu, tak mi klidně pište do komentářů. Moc venek. Co byste chtěli příště v dalším fancupu vidět za vůz. A jak říkám, pište tam vaše. Pište tam vaše jména, niky, pokud chcete se v dalším Falcupu vidět jako závodník pod AI hráčem. Tak to jsem přehnal, to jsem hodně přehnal. Málem to tady Marko dostal v plný parádě. Naštěstí se mi podařilo uhnout, takže jsem to nerozsekal. Krát jsem nabil nějaký bordel na pneumatiky. Máme co dohánět. Jak musím říct, že Mugello jsem prakticky neznal, ale jinak je to jako pěkná trať, taková docela technická. A tenhle ten typ vozů naprosto ideální. Jediný, co jsem došel, že je tady Mugello problém, když se podíváte na teplotu pneumatik, tak ty na levé straně jsou o dost teplejší než na té straně druhý. Je to samozřejmě dáno rozložením těch zatáček tady. Brzdí. Tak jedem. Tak trošku jsem dotáhnul tu svoji ztrátu. Obrubníky ne, ty hážou moc. Tak. Bolíček za mnou to vypadá, na toho tam je nějaký náskok už. S Markem jsme se tady trošku trhnuli. Jdeme do třetího kola. Zase jsem asi moc rychlej, jo. No, zkusil jsem to. A kde seš? Nevidím tě. Já bych ho sejmul. Já mám nevýhodnou pozici na vnitřku, bohužel. Jsem skoro utavit brzdy, abych se tam vůbec vešel.
trošku mě bulíček dotáhnu, jak tak koukám. Podrbat za uchem. Taky hodně nepříjemná zatáčka. Pojď. Závětří. Se chytnem. Marko měl lepší výjezd, zase jsme trochu trhli bulíčka. Tak. Čtvrtý kolo. Hej, evidentně... Kdybych tam měl dost prostoru na to, abych se mohl vytáhnout ven, tak bych mě to tam vyneslo na první pozici, ale takhle, když tady mám Marka poměrně dost blízko, tak bych to tam zaříznul a asi bych ho sundal. A myslím si, že by to byla škoda tady jezdit na prasáka proti botům jen tak, abych jako byl první, takže se pokusíme to někde zkusit na čisto. Předjet. Žádný prasení. Jsem byl rychlejší. Dobrý, udržím to. Že jo. Tady místo není bohužel na předjetí. Tady ta technická pasáž rychlá. Potřeba trefit už tu první nájezdovou zatáčku. Vás to nevyneslo. Snadrá bacha, abych to tam zase neskonil. To první zatáčku číslo 1, pátým kole. Blížíme se do půlky závodu. No, šlo by to tady, no, ale asi bych ho zprasil, bohužel. Samozřejmě toho využívá hnedka bulíček za náma, tím, že tady bojujeme o první místo. Tak to je přesně to, co jsem nechtěl. Jedem. No, tak máme co dohánět. Šup, jdem na to. Tohle se stává, bohužel. Nedělám nic. Aspoň se nám to trošku zdramatizuje ještě. Můžete jde o to neudělat chybu zbytečně. Další. Sečka. Tak pojď, Kubíne, pojď. Trošku tě dotáhnu. Thank you.
Tak, v šestém kole, polovina závodu. Trošku jsem to pokonil, ale... se snad spraví. Musím se nechat vytáhnout. Ne. Jo, jsem tam. A rád, že jsem tam. Ta pozice v šestém kole, tohle bych mohl ještě zvládnout, se vyhrabat trošku vejš. U hlavního soka o první místo tady nikde nevidím. Kterým se peru o celkový první místo, nebo peru no, snažím se ho udržet. Co, zkusíme na brzdy. Je mohlo jít, jo, ne, nejsem tam. Držím si sice vnitřní stopu, ale vynáší to. Dobrý, vyšlo to. Tak, zavětříme. Tak jsem zpět tam, kde jsem byl. Bylo to chvilku práce, ale jsem tam. Rychlá zatáčka, opatrně na plyn. Ťuk, brzda. Tak, to bylo až na omezovač. Tak, pojď. Petře, pojď. Aj, to byl špatný nájezd, mi to hodně vynešlo, až že tady je ta úniková zóna rozšířená trošku, nebo ta nájezdová zóna, ne úniková, nebo průmík je rozšířený o takovou tu cyklouzavější, ale červenou plochu, kde vás to může víc vynést, když to přenesete, přitáhnete moc v zatáčce. Nedá se. Jsme v osmém kole. Vypadá, že bulíček s jeho červeným Ferrari se nás stále drží.
tady nějakou skulinu. Zkusit zautočit tady. Ne, asi ne. Ten výjezd byl hodně pomalej. Zkusíme tady dvoječku. Není tam místo. Pojď. Sorry. Čekáneček lehkej. Tak, 9. kola, takže 3 kola do konce. Stále druhá pozice. Mugello je takový hodně technický, ale moc prostoru tady na předjíždění není. Přece jenom to nepotřípuje mezi ty nejširší tratě. Dobrý, ustál jsem to. Není tam skulina, se tam dostat není. Tady? Ne. To bych ho zase sejmul. Zkusíme se připravit dvojku na výjezd. Našlo. Zkusím pozdě na brzdy. Ne. Nevíde to. Teď. Že by? Jo. Vypadá to, že asi jo. První pozici. A hned je čistý vzduch. Tak se jede lépe. Protože si hnedka vytvářím náskok. O, drž se. Tak, význam obrubníček hezky. Racečka zpátky. Na cílovku a budeme nájezd do 11. kola předposledního. Už to vypadá, že tam je docela dost velký náskok, teďka teprve oni si žijí tu zatáčku, pokud to vidím správně v zrcátkách. Je to tak. Thank you.
ta brzda. To bylo moc. Moc rychlej průjezd zatáčkou. Zatáčka tady. Tak. Kde? Tady. Teď mám trošku problém, že když někde nejede nikdo přede mnou, tak se ty horizontové zatáčky blbě trefujou. Gumy svištěj. Breče, pomoc. Se mi přitáhl ty zatáčce víc, než by se jim líbilo. Tak a nájezd do posledního kola. Vypadá to na, pokud to nepodělám, na vítězství a na potvrzení prvního titulu z Fan Cupu. Já versus Boti. Tak pojď, pojď, pojď. Skonit a bude to doma. Tak, tady se to dá projet prakticky bez brzdy, když se včas pustí plyn. Tady už to brzdu chce, nepatrně. Pozdě, ani jsem zapomněl na zatáčku. Tak, už se vracíme do prostoru startu a cíle, posledního kola. To bylo hodně. Říznu to přes obrumíčky. Tak a je to tam. Nakonec s velkým náskokem ještě. Ale jsme v cíli dnešního závodu. Mugello a vítězství. Počkáme, až dojede zbytek pole, aby nám naskákaly výsledky. Takže už nám jedou. No a jak říkám, tohle byl teda první Fan Cup. Dejte mi ještě tak do komentářů, jestli vůbec vlastně ten druhý Fan Cup chcete vidět s vašimi jmény, jestli chcete vidět nový auto. A nebo jestli mám třeba zkusit jezdit spíš online a točit s onlineu naproti živým lidem, je mi to v celku jakoby jedno. Takže tohle jsou teda výsledky za dnešek, ještě vám tam v tuto chvíli dám teda obrázek celkovýho bodování. No a to je teda z první série prvního Fan Cupu všechno, já vám moc krát děkuju za to, že jste koukali na celou případně sérii nebo na to dnešní video. No a budu se těšit u něčeho dalšího, zase třeba někdy příště, takže brzy, na viděnou. Mějte se krásně a díky.